No a jaká byla ta tvoje první investice vůbec? Ty se zmiňuješ v těch svých videích, Aha. že jsi začal hlavně na českých akcích. Tak, tak, tak. byl to vlastně uh, do Unipetrolu uh, investice, tehdy to byla pro mě velká investice, bylo to několik desítek tisíc v té době, jak mi bylo 21, to bylo spoustu peněz pro mě, nakonec to dobře dopadlo, uh, Byla tam asi zhodnocení 30%, takže to bylo jako příjemné. A bylo to, ale to bylo na popud vlastně. <laughs> I jako by taťky, do toho taky investoval, říkala, tak do toho investuj. <laughs> Já jsem investoval taky. Dopadlo to dobře, ale samozřejmě takhle by to správně úplně jako nemělo být. Člověk by měl vždycky dělat si svoji analýzu, ale jak je člověk má 20, 21, tak samozřejmě vzlíží k těm rodičům a bylo to takhle jako jinak. No.